자. 됐어요. 이름에 많이 꺼져라. 자. Tak, a my si ho teďka stáhneme tady, to kutnou. A já se tady nejdřív musím chytit, tomuhle. Provizorně. A tam uvidíme, jestli, no. Jo, jo. A já se ho chytnu tady takhle šroubem. Jasně. Asi takhle, no takhle, jo. Můžu ho vyšroubovat. Ještě červený, jo? Jo, jo. Jenže to je moc, jo?